Čus lidi, já vás vítám u novýho videa na mém YouTube kanálu, kde mě slyšíte poprvé i mluvit. A rozhodl jsem se, že bude asi lepší, když budu točit v češtině, protože většina lidí, co mě sleduje, jsou stejně Češi. Takže se těšte. Dnešní video bude o takovým freeridu. Ukážu vám pár line tady u nás na takovým lokálním trailu, kde jsem našel i nový různý cestičky, takže vám to dneska ukážu. Nahoře konečně po nějakým výšlapu a je čas jít dolů. Tak jo lidi, tohle bude pro dnešní video všechno. Chtěl bych to udělat jako takovou krátkou sérii, kde vám budu ukazovat místní traily. Budou to takovýhle kratší videa. A dejte like, jestli se vám video líbilo. Kdyby ne, tak klidně dejte dislike. Dejte mi odběr, jestli jste ho ještě nedali. A sledujte mě na Instagramu, bude toho mít někde tady a určitě i v popisku videa. Takže čus.